Dobrý den, milí přátelé. Před nějakými 15-20 lety byla pro českou televizi Iránská islámská republika, tedy Irán, nejočerňovanější a nejpomlouvanější zemí. No a protože negativní reklama je také reklama, usoudil jsem, že když se do Iránu česká televize tak naváží, tak to tam musí být prostě super. Zašel jsem na iránské velvyslanectví, pořídil jsem si cestovní vízum a v roce 2007 jsem s batohem vyrazil do Iránu. A byl to jeden z mých nejlepších výletů, jaké jsem zažil. A návštěvu Iránu můžu na základě vlastních zkušeností a s klidným svědomím komukoliv doporučit. Něco podobného v současné době zažívá Rusko. I zde negativní reklama odvádí svou pozitivní práci. V mládí jsem strávil v Rusku nějakých 13 let a dneska překládám knihy ruských autorů a možná proto bývám často dotazován, zda se lze do Ruska dostat v dnešní době a co to obnáší. No a abych to neopakoval stále dokola, tak od toho je toto video. Rusko je pro nás vízovou oblastí, proto si vízum musíme obstarat předem. Nevím, zda lze žádat o ruské vízum přímo na konzulátu, nikdy jsem se o to nepokoušel. Získání ruského víza je zapotřebí pozvání a nějaké další vleklé nepříjemné formality, proto se zařizováním víza u nás živí několik zprostředkovatelů. Já se už dlouhá léta obracím na VIP Tour, kterým stačí dát pas a fotografii a oni s vámi vyplní formulář a zařídí vše za vás. A za nějakých 7-10 dní vám vrátí pas s vízem. Nepříjemný vývoj prodělala i cena za vízum. Donedávna stálo to čtvrtletní dvoustupové 3 500 korun, a což také není málo, a dneska stojí totéž 5 500 korun. Jako kdyby nás ruské úřady chtěly odradit od návštěvy nebo za něco potrestat, nevím. Podstatné je, že vízum dostanete prakticky bez problému. Kdybychom si chtěli zavzpomínat, tak v dobách předcovidových tu ještě byla také elektronická víza. Ta platila jenom pro oblast Petrohradu a Kaliningradu. Doufejme, že se k tomu ruské úřady zase vrátí. Mnozí se budou chtít cestovně pojistit. Mně moje agentka doporučila pojištění Columbus, navázané na pojištění domácnosti, a tak mě roční pojištění na celý svět vyšlo na nějakých 1 000 korun. S vízem v ruce můžeme přemýšlet o tom, jak se do Ruska dostaneme. Letecká doprava potvrzuje, že když se dva perou, třetí se směje. Spojení mezi Prahou a Moskvou obstarává nejčastěji Turecko a letenka tam a zpět z Turkish Airlines přijde na 1300 euro. Chytnete-li nejrychlejší spojení, letí to asi za 8 hodin. Jinak třeba Srbové nabízí letenku s noclehem v Bělehradě a v Moskvě se octnete za 24 hodin. Z Vídně by se našlo také nějaké spojení, třeba i přes Jerevan nebo přes Baku. A jinak byste našli spojení přes Emiráty nebo přes Katar. To už je ale opravdové cestovatelské dobrodružství. A protože letenky jsou teď drahé, nabízí se najít si společníka a odjet autem přes Polsko do Kaliningradu. Polsko už není, co bývalo, investovalo Mailand do stavby dálniční sítě a musím přiznat, že výsledek je lepší než u nás. A z nějakého důvodu je tam také slabší provoz. Čerpacích stanic není tolik jako u nás, ale jsou skvělé, čisté, s bohatým občerstvením a čistými toaletami a zdvořilou obsluhou. Takže těch 800 nebo 900 kilometrů do Kaliningradu vám utečou jako voda. Přechod hranice v Kaliningradu je sice hladký, ale vleklý. Překračoval jsem ji za poslední rok 3x,
Nikdy tam nebylo více než 15 aut. Přesto vás na polské straně zdrží zhruba hodinu. Žádné kontroly, otravování, prostě si počkáte. Před rokem, to bylo v březnu, jsem byl dotázán na převážené peníze a popravdě jsem přiznal částku v eurech a bylo mi sděleno, že do Ruska smím vyvést maximálně 300 eur a ty zbylé, že musím vyměnit za dolary. Zda takový předpis opravdu existuje, nebo to bylo jenom já na bráchu s místním směnárníkem, to už jsem nezjišťoval. Ve zbylých případech jsem na peníze už tázán nebyl. Po odbavení na polské straně přijíždíte na tu ruskou. I zde vše probíhá hladce, jen Rusové mají své rituály. Chtějí otevřít kapotu, kufr, přihrádku u spolujezdce, stáhnout okna, zrcátkem zkoumají, co si pod autem. Poté musíte vyplnit celní záznam na vozidlo, který celník přepisuje do počítače a dále bohatě razítkuje. Zdržení tak do půl hodinky. Covidový test dnes už není potřeba, takže vám zvednou bránu a můžete jet. O nějakém pojištění není žádná řeč, takže na letiště to s přiměřenou opatrností zvládáte s nepojištěným vozem. Nejdříve je to 60 km po neudržované dálnici a dále po perfektně osvětleném dálničním okruhu kolem Kaliningradu. A nakonec po dálnici na letiště. To je mezi městem a severním mořským pobřežím. Důležitá část mého povídání se týká telefonování a placení. V Rusku budete potřebovat místní SIM kartu, protože roaming je velmi drahý a data jsou zcela nesmyslně předražená, záruka bankrotu nebo v lepším případě zablokování SIM karty. Je tedy nesmírně užitečné mít sebou druhý telefon, který vám poslouží pro místní telefonování a také jako hotspot pro původní vlastní český telefon. Na něm si nastavíte letecký režim, Wi-Fi necháte zapnuté a dále už telefonujete, jako byste bývali zůstali doma. Potíž je, že na kaliningradském letišti není žádný zástupce ruských mobilních sítí. Proto budete muset do města a simku pořídit tam, v nákupáku nebo v salonu Sviazi, což je salon pro mobilní spojení. Možná bude prodejna s mobily v nákupním středisku na sjezdu z obchvatu, ale to už si zjistíte sami, já tam nebyl. Další věc jsou platby. Doporučuji pořídit si přiměřené základní množství rublů ještě v Čechách. Eura nebo dolary směníte v každé bance v Rusku. Nicméně platby hotovostí v Rusku už dávno nefrčí, je tudíž zapotřebí pořídit si platební kartu. Na internetových stránkách zvolené banky, třeba Tinkoff nebo Sberbank, takovou kartu můžete objednat. Vyplníte své iniciály, vyfotíte pas s vízem a uvedete místo, na kterém si přejete kartu převzít. Třeba v lobby baru zvoleného hotelu, kam vám ji v požadovaný čas přinese poslíček banky. Předávám obálku, tu roztrhnete, podepíšete převzetí, poslíček si vás vyfotí a popřeje mnoho zdaru. Celý proces netrvá déle než toto moje vyprávění. Peníze na kartu vám může poslat směnárna, přátelé nebo kdokoliv, komu sdělíte její číslo. Takže máte-li telefon a tím pádem i internet a kartu, můžete si objednat letenku, hotel nebo jakékoliv další služby. Teď se vraťme na letiště. Jsou tu dvě parkoviště. To první je neplacené a je k němu zapotřebí zahnout ještě před letištními závorami vlevo. V létě jsem tam nechal auto na 2 týdny a nic se mu nestalo. Za závorou je v prostoru letiště kvalitní parkoviště s přijatelnou sazbou 500 rublů za den.
Letiště v Kaliningradu působí poněkud venkovsky. Kaliningradská oblast je nalezištěm Jantaru, tak je tu spousta kiosků se suvenýry. Jsou zde ale i občerstvení, restaurace a některé další prodejny. Nenechte se klamat zdáním, na letišti je čilý provoz a vedle 10 letů do Moskvy denně nabízí spojení s Petrohradem, s Nižním Novgorodem, s Novosibirskem a řadou dalších měst. Třeba s 500 kilometrů vzdáleným Minskem, kam se dostanete po 2 hodinách a 40 minutách letu obsáním písmena U. Neříkejte to Grétě. Z Kaliningradu se dostanete, kam v Rusku potřebujete. Přímo nebo s přestupem v Moskvě nebo v Petrohradu. Poletíte nad Baltickým mořem, z pravého okénka uvidíte pobřeží Litvy, Lotyšska, Estonska. A cestující vlevo mají šanci uvidět Helsinky a Petrohrad. Tolik tedy o tom, jak se dostat do Ruska. Bude-li zájem o další povídání, rád přidám záběry z Petrohradu a zodpovím otázky. Pokud by na to nedošlo, potom potvrzuji, že v Rusku je bezpečno, chování úředníků na hranici je naprosto korektní, pohyb po nočních městech nevzbuzuje vůbec žádné obavy. Všeho je tam dostatek, hotely, restaurace fungují perfektně, jejich obsluha je zdvořilejší a vycepovanější než ta u nás. Směnný kurz pro návštěvu země je příznivý, takže pokud tam musíte, potřebujete, nebo se vám prostě chce užít si pár dní v perfektní světové metropoli, já vás od toho zrazovat nebudu. Mějte se moc pěkně.